Tak jo, no, to jsou jako, víš co, jako, no, je to byla fakt super hra, jako těch 100 hodin, co jsem do toho dal, tak jsem maximálně užil, ale už fakt nemám jako chuť ani moc to hrát znova, jo. Stejně jako Last Train Home, prostě 30 ne, hodin dohrál jsem to, nádhera, paráda, bavilo mě to od začátku do konce, ale bych to hrál zas. Nekecej! Říkám, to neznamená, že je ta hra špatná. Říkám, jako fakt, ne. Prostě si to jako zahrajete jednou a už vám to stačí. V pořádku. To není nic špatně řečeno. A ona to vyšla nějaký update teďkon velký, říkali. Last Train Home. Update 3.0. Jak je to krásně barevný oproti ty Denisovce stejně. The house that produces the most spice will control Dune. Dune. Co, taky na tebe jde Mimír? There are no Dune territories and no rules of engagement. Vast armies have arrived. Tak, small people. Small tongue. Big explosion. Jinak pro info, protože zase jste byli třeba u mě na streamu včera, nebo to nějak sledujete, tak vyšel nový content pack do Hearts of Iron 4. Stojí 15 euro. Přidává tam obsah pro 3 a nějaký další malý země. Nestojí to za tu cenu. Ale když to bude ve slevě, tak proč ne? On nějak, a nefunguje nějak ten expansion pass pro Paradox? Jo, funguje, Hearts of Iron to má. Za ho totiž mám taky. Eček nebo 6 za měsíc, máš jako všechny ty DLCčka. Což je jako cool, ale když to máš jako 900 hodin jako já, nebo to, tak to už se to jako vyplatí si to kupovat. It do be like that sometimes. Only one house will prevail. Your battle for Doom begins. Ale co asi budu hrát příště je Strategic Mind Blitzkrieg, teď jsem se stáhnul demo a ještě týden necelý na to je sleva, takže když to bude dobrý, sranda, populární, tak si to koupím jako normálně. A je to, jak tam máš jako i ten storyline, prostě ten high command, tam musíš tam jako spravovat a pak tam jsou nějaký alternate history momenty. Je to ukrajinská hra, myslím, že to má ten úžasný ruský, nebo ne ruský, ale jako Eastern Bloc starý dubbing. Mhm. Tak toč tam. Takže tam všichni mluví anglicky s takovým divným přízvukem. Přesně tak, blíd. What map? Bottleneck, to jsou, bottleneck mapy jsou vždycky funny v těchto hrách. Game speed normal. Tak, random player jihad. Lishan al-Khaib! Sardukar! Team 2 budou šikanovat premeny. A AI player medium, toto ajíčko tady stejně hrozný vrah, takže jo. OK, Bobs, tak já to tady začnu a budu se věnovat chatu, takže divnem, až to bude fungovat. Třeba zítra nějak. Někdy. Já mám zítra Reforger misi, uvidíme. Okidoki, tak jo, I'll see ya. Bye. Bye. Tak, delete siege. Tak, a hnedka si čtanky do začátku, užívejte si cinkání. Čo vám kreditu, protože, it's gonna happen a lot. Duchem je tady daleko lepší řešení toho betonu, než ve 2000ovce, prostě to plácnete na čistý kámen, beton se pod to postaví a vy to jenom doopravíte, což je lepší než Duna 2000 mimochodem, která je remasterem týhle hry. Tak jo, drajíčete, při týhle hře se vám můžu věnovat, protože není nejrychlejší na světě, než přijde ke kombatu. Pášel jsem Ordos, kurva siege tank! Teda fremeny. Tady to doslova znamená jenom jako barvu, ale hej. The Fremen are here.
Mají dva siege tanky a jedou na mě, to je rozkošné. Construction complete. Sardukar Harvester deployed. Ne, tohle nechci. Ještě jednu rafinerii, because we like money. Tak. Můžu si to i uložit? Já to hraju, když se potřebuji vyrelaxovat, tak hraju kampaň, takže já. Tohle to je Dune Legacy, což je opravdový remaster Dune 2, který se dá volně stáhnout z internetu, pokud máte originální disketu. Originální disketu Duny 2, tak to na to prdnete a můžete špílovat. Což je mega based. To tenhle Carriol ještě tady zmítavě nahodil Harvester, což je od něj velice nice. Tak, teďka potřebujeme Radaris. A což ještě máme elektřinu? Máme, jestli tu nežrdoli. Chill u Duny v pátek večer, naprosto skvělý, hlavně u té nejhezčí Duny. Tak jak zbožňuju 2000 a Emperor, tak dvojka je nenahraditelná, co se estetiky týče. Ten jak už jsem říkal na tom podcastu tenkrát, jak to přilákalo méně cený lidi, kteří se na mě vybíjeli svůj stack z nevzdělanosti, tak těžko se přenese ten pocit, když tohle člověk na monitoru viděl poprvé a poprvé to hrál. To nejsou schopni vyjádřit slova, není to schopni vyjádřit hudbou, písní, básní. To bylo prostě z jiného světa. Tak, energy, 90, budeme potřebovat nový wind trap, pane. Tak, dělej, plivej, dělej, zakašli. Ten absolutní vibe z toho soundtracku, co dělal Frank, myslím, že to byl Frank Lepaky ještě s někým. Protože v době Duny 2 bylo Frank Lepaky, protože mu bylo 14. Protože, opravte mě správně do čísla, ale Frankovi Klepaky mu, když dělal soundtrack do Command & Conquer jedničky, neboli do Tiberian Dawnu, tak mu bylo 16 nebo 17. Čili on byl doslova child genius, co se soundtracku týče. A že měl jako minimum. Jo, to je problém, to jsem taky poznal, Reynor, když zadáš teďka Duna 2 do Google, tak ti nevyjde tahle hra, ale furt ti to dává Denisovku do krku. Co mě ovšem absolutně dostává, že ty stupidní patolízalský lumíci si myslí, že se mě ten film nelíbí. A hejtujou mě za to. Ne, vyhovada, já jsem řekl, že je OK, to je jako těch mých 6 z 10. Ale rozhodně to není prostě magnum opus. Composer Frank Lepaky. Chceš mi teda, Reynore, říct, že dobře. Tadle Duna vyšla v roce 1992. Kolik bylo Frankovi v roce 1992? Fucking tell me, protože to he was a kid. I was just a child back then. A simple child. Co dělají borci? Tady staví beton. 18, cože? 18? Frank Lepaky narozen 1974. Jo, takže letos má 50. Tak to nevím, proč v dokumentu o Command & Conqueru psali, že k tomu složil soundtrack, když mu bylo 16. So that was a fucking lie a můj život je lež a railgunem se oddělám. Emperor Battle for Dune je OK, hrál jsem kdysi asi dvě hodky. Je skvělej. Ze všech herních Dune má nejlepší cutscény a výborný herce. Harkonnen jsou tam extra dobrý. 25. května má Frank 50. Tak to doufám, ty vole, to by měl udělat World Touru, protože když jsme na něm byli naposled před rokem nebo už dvouma rokama. Ne, po Kufu to bylo, takže minulý rok. Jo, minulý rok jsme byli na Frankovi v Brně. Tak to byl jeden z nejlepších koncertů, na kterých jsem byl. Ta atmosféra a to fanouškovství CACček a jeho tvorby obecně byly nezanedbatelný. Jo, každá frakce má... To už byly doby, kdy každá frakce měly svůj soundtrack. To samozřejmě platilo, že už to byly hry na tom Generals engineu, že jo, eventuálně, jak to vyšlo. Já nevím, jak se přesně jmenuje ten engine, ale rozumíme si, prostě Generals. Construction complete. Plastil materiál jenom ze Spice Wars. Ne, to je lorovej materiál. Spice Wars obsahuje spousta postav, který se ani v těch Denisových filmech
neobjevil, jako třeba hrabě Fenring, že jo. Jenom Fenringová byla ve filmu a jenom krátce. Ale nebudeme to řešit, ty blbečci, co ty knížky vůbec nečetli, tak mají hubu plnou sraček, víte co, jo? Já to budu říkat naplno svojí vesnickou hubou, jak se říká. Nemám ty lidi rád za prvý a za druhý, nemají co k tomuto dodat. Koukají na to jako externisti. Když se podíváte jenom na ty Denisovy filmy, tak si z toho odnesete jenom malou část toho, co se Herbert ve svým věčným zdunění snažil sdělit lidem. Tak, co nám Starport přines? Ty vole, jenom za 75 motorku, beru. Carryall je předražený. Harvester za 150, beru, to je zadarmo. Jedem. Jo, a tady prostě, už tady v Duně dvojce, můžete prostě poprosit čoám a navigátorskou gildu, aby vám sem vozili prostě za tržní ceny jednotky. Což má jenom strategický Duny vlastně. Přesně tak, Gimli, jsou to podělaný turisti, co přišli do této značky, která tady je 1965, ty vole, 69 let, je to možný? 69 let to je, co byla napsaná, nice, Duna, je to tak? Začal psát 63, dokončil 65? Frigate has arrived. Sardukar unit deployed. Reporting. Leta Saxom spadíte, pak jsou červíci jsou dneska v čilu, dobré. Je tady to je. Atreides a Cinematic dělal Frank Lepaky a Harkonnen dělal David Arkenstone. Ordos dělal Jarrit Mendelsohn. Lisa Malchajib! Reporting. On není mesiáš. Affirmative. Nervíky červíky. Acknowledge. Tak, co borci, už tam mají. To je jejich konstrukční jarda. Taky si postavili Starport jako první mrtky. Ale Harvester za 2 kg je furt cheap a Carryall za 480 je taky super cheap, takže beru. Budu dva? No si píš, že vezmu dva. Oh yeah, budem brachatý. Miluju čoám, ale on nemá rád nás. To by mě zajímalo, proč Denis ten vesmírnej Izrael nedal do svých filmů. Proč by to jenom tak bylo? Přesně, proto je atreidský soundtrack v Emperoru nejlepší, Raynore. Slibovali jsme si, ne, elektriku máme ještě dost, takže tam hodíme infanterii. Ano, první knižní díl Duny byl publikovaný v srpnu 65, takže v srpnu 2024 to bude 69. Sardukar, harvester, deployed. Jory říká, že by mohl existovat Open Red Alert mod na Dunu 2. Víc koření, davaj blět. Tak, ale ten jeden Carryall, tyhle za 720, on furt levnější než výroba vlastní, ty jsou za 800, no. Vy tady opravdu browsujete prostě Space Amazon a kupujete si obrněnou techniku, to je perfektní. Opakuju, tohle je rok před Doomem, Dune bylo before Doom. A jedno písmenko je rozdíl, čím víc mopsíků, tím víc Duny, ano. Shadam Corino byl a to už je linčovka, že jo, ale mopsíci všude. Jenom obligátní připomínka, že v jistých pozdějších Dune knížkách jsou křesla vyrobený ze psů. To myslím smrtelně vážně. Teda vyrobený. Skládající se ze psů, abych to řekl správně. Takhle, deliver spice, protože not enough money. Sakra 59, dammit! Víte, už jsem vzhůru. Oh god. Nebudu říkat kolik hodin. Tak, missiles are fun. Siege tanks are fun. Gip. Reporting. Ty vole, mám jenom dvě refinérie. A pět harvestrů. Oh, the spice will flow. Co Ordos, už mají light factory, koukám. A mají missile turret. Oui. Funny. To je Space Amazon a prodejte tanků. Tak, a v té duši budeme pokračovat a postavíme si Trooper Barracks a tady vysázíme, tady nám je nepřejedou. Frigate has arrived. Fregata je zde, dobrý večer, plonk.
I has units? Yes. Sardukar missile launcher. Sardukar missile launcher. Sardukar. Sardukar siege tank. He's big and thick. Ty vole, zdražili carryoli na litr. Vidíračka! Vy tři duši! Tak, tropa de elite. Mimochodem, tato hra je hodně boostnutá oproti originálu, ani jste nemohli v originální hře nešlo ani right-clickovat při pohybu, jste museli kliknout na tohle a takhle, nebo M-kem, jako M jako move a klikat po mapě a mohli jste jenom vybírat, myslím, jednu nebo čtyři jednotky na jednou, teď si nejsem jistý. Ne, čtyři měl Warcraft, tady jste mohli jenom po jedný. Už se ani neumím představit, jak to musel být voser. Tak, za 4 kila missile launcher ještě dobrý. Tak, co pořídíme? Elektriku. Ujíčko je zastaralý a víte co? Je mi to úplně jedno. Light Factory. Troop. Pak začneme stavět věže, protože missile věže jsou very cool. Construction complete. Červ by měl být, jenom je asi vypnutý. Co červ, červy? My jsme troškaři. Tak. Sardukar. Samozřejmě mám přímo Sardukary. Mimochodem, jaký gigachat armor mají ty Sardukaři v Duně 2? Fucking look at it! Sardukar. Na tohle bych chtěl vidět cosplay. Penny farting effect the game. I love me penny farting. Tak, missile launchery takhle. My to tady takhle krásně můžeme přiškrtit. Mám průsmyk, kterým vlastně můžou jezdit jenom vozidla. Já tady nejde shiftovat vlastně, takže prostě jenom. Missile launchery jsou essential fire support jednotka v téhle hře. Tak, co jsme tady měli by nám dal? Ano, more další pasti na větry. Ne, tyhle větry Turfult. Tak, 7 kill dobrý, 7 kill za ornitopteru dobrý. 150 za harvester, to je zadarmo a 300 tanky tržnice na standardní. A 6 kill za siege tank beru. Luv mi čoám! Já snad nakonec budu streamovat i ten Spice Wars, protože já tam hraju vyloženě za Korina, protože I love me Sardukar simple as. Doky. Stejně mi to ajíčko určitě vygumuje, protože ono i medium obtížnosti je absolutní vražda. Grid positioning je taky extrémně důležitý. Yes sir, yes sir, moving out. Tak, ve skupině 5 dny nejdou přejít, jsou skvělý, ale jakmile chytí raketu od missile launcheru, tak končí, chudáci Sardukaři, no. Se stává. Pamatujte, bratři, lidi nejsou imunní, a máme Sardukar motorky vlastně, lidi nejsou imunní vůči raketám. Takovýho kvalitního koření tady. I love it. Sardukar, unit deployed. Sardukar. Ty, já jsem, jo, je small tonk, ty tonky jsou the cutest thing ever v Duně dvojce. Prostě, krychle s kulatou věžičkou, tonk. A mám i ornikopty. Jo, let's troll. Okej, umíš sejmout missile launcher? Tak ne, radši na to dlabem. Oni umějí velice snadno sestřelit. Jo, oni mají taky mrchy, juj. Asi jsem nastral sardy boje. Jo, dej angi. Tak, pojďte kucí. I've been looking forward to this. Ne, nemlátit pišáčky, pišácky. Missile on missile violence. Čím víc mrtvých siege tanků, tím větší skóre. Tak, vy se jměte basica. Sardukar! Man down! Kurva, nějakým to nejde. Pomožte mu. OK, troopies, Sardukar troopies. Kinda shit, takže si jich tam dáme 20. Yes, sir. Infantry out. T-54 tong. Jo, jsou jim trošičku podobný.
Tak, pravidlo samozřejmě těchto klasik ve svůdějáckých her, a mohli jste si všimnout, že to s tímhle pokračovali do budoucnosti, že letadla nesmí objevovat mapu, to je ve všech CACčkách. Myslím, že v těch moderních to změnil, ale who cares. Missile turret. Každopádně, let's build this. Then we build this and this. A pak budeme potřebovat this. Sardukar, units deployed. Tak, a máme prašule na this. Drahý harvester, levnej carrier, levná ornitoptera. Harvester je předražený, tank dobrá, co na siege tank based, dobrý. Order. Ty vole, jak se tam zakopávají, šmej jedny fremenský. Let us place the X. Což taky chybí ve filmu House of X. Tak, deploy. New starport prices. Nic mi nepřišlo fregata. Ah, speaking of. Frigat arrived. Deploy. Njom. Njom. Sardukar units deployed. Tonk is strong. Sardukar units deployed. Fire the missiles. Reporting. Tak, kompletně zablokujeme ten průsmyk, protože průsmyk je můj. A červíci chillujou dneska, nezajímá je to. Harkonnen did nothing wrong. Report. Ne, za všechno může Shaddam. Venku máme vychříček malinký. It is okay. Tak, tank za kilo 80, boží, harvester za 240, boží, ornitopter za 420, blazed, boží. Carrioli máme zatím ve službě, dobře. Co ovšem nemáme je, on se to odemkne potom, servisní depo. To je Masonic tank, Devastator, všechno bude. To Ordos, teda Fremeni. Už mají, jo, oni už mají palác smrtky, no to není fajn, protože z toho se dají střílet nukes. A nukes jsou gay, not based. Ale my to můžeme dobře nafíglovat. Děláme takový průzkum bojem. Tyhle si tady bude červ, já se poseru. Palác is verboten, you Fremen Schweine. Jo, to je moc. Reporting. To úplně nepovedlo. Moc blízko. No, oni už mají sonic tanky deploynutý, tak to ne, chlapci. Alte to do něj. Dead. To byly, jak my říkáme, alivened. Tak, co má větší dostřel, věž nebo launcher, to už si nepamatuju. Launcher! Nechte se tlouct, volové! A ičko very basic. Já jim chci resetnout timer na atomovku, to je všechno. Rodinné atomovky dneska zakázány, tak starport tým vodibem. Oh, hele, fedajkyni, for a shame. Tohle zničte, borci. Destroy the palace. Kronč. Ich komme. Acknowledge. Silly little Fremen. Insufficient spice storage, oh fuck. Radar online. Reporting. Jsme docela skriplili. Tyjo, jsme se střelili carry all, zdá se mi to. Jo. Oh yeah. Technology. Sardukar. Dobrý balance, dobrý nuke.
Oj. Sonic Boy. Tady Sonic Mayhem. Delet Fremen. Co chtěl to servisní depo vlastně, ale to už nebude asi potřeba, já myslím, že je mám. Je to depo, tady. 7 kill, tyhle, ty ceny jsou úplně jiné než v CACčkách. Pojďte radši na zem, než se objeví Mr. Worm. Unit lost? Kde? Červík? Ne. Replace, to je dobrá cena. Construction complete. Můžete vidět, raket launchery jsou přesně jenom na dálku, na blízko mají big problém. Reporting. Reporting. Acknowledged. Reporting. Acknowledged. Reporting. Acknowledged. Neboj, už budeš spravitelný. Reporting. Acknowledged. Reporting. Takhle můžu asi tady tohle, co je modernizovaný. Já myslím, že Fremeni delet. As they should be. Sardukar. Unit deployed. Unit deployed. Affirmative. Ale Fremen. Acknowledged. Absolutely killed. Reporting. Kde na kouři z toho main gunu? Jo, tohle byly časy, kdy tanky dávaly plnej damage pěch k pěchotě, pak to v CACčkách dali do prdele, no. Je to tak? Sardukar Victory. A co se jim povedlo? Koření měli jen... 19 minut. Čí vole. Asi dáme ještě jednu. Máme půl je... No? Půl jedenácti, dáme ještě jednu. Takže, skirmíš. Já nechci mision. Gameus Customus, multiplayerové mapy. Dáme větší. A zkusím to vytáhnout na maximum, 6 hráčků. Tohle vypadá nádherně. Rocking Fields. Multiple players per house, tak. Dáme si Harkonneny. Zapnu multiple players per house, ne? To musí být odškrtlý. Jo, to je takhle, player 2, jo, takhle. Jo, už to dává smysl. Ne, to je to je co-op. Holy shit, ok. S náma budou sardukaři samozřejmě, protože Harkonnen a nabídnem si Mercenaries do našeho týmu a proti nám budou teda Atreides, Ordos a Fremen. Tým 2. Bude masacker. Bude to teda medium. Nic, nebude mi na to šahat. A... Ne, já jsem sem. Medium. Ano, víme, že Command & Conquer Ultimate Collection se dostal do top Steam prodejů and we love it. A 1-1-1-2-2-2, let's go. Radar activated. Radar activated. Harkonnen Harvester deployed. Tak, a tady už toho máme víc, koukám. No, tohle je scénářová bitva, I see. Tady máme Sardukary a tady máme Mercenaries, Roger. Tak, kde koření, blět? Mám nějaký rychlý jednotky? Nemáme, já nemám skauty! Angi. Reporting. Acknowledged. Report acknowledged. Servistr is empty. Acknowledged. Affirmative.
Hej, Arrakis. Ova. That's good. A na to už myslet nebudu muset, což je super. Takže... Já postavím refinérie další, protože ona automaticky vysměruje harvester na koření. Acknowledged. Reverse spice. Affirmative. Acknowledged. Affirmative. Tě koření, bliaaaď. Affirmative. Tady koření. Construction. Acknowledged. Hop. Ty? Affirmative. Report. Acknowledge. Affirmative. Report. Affirmative. Let's sacrifice a unit. Acknowledge. Oh fuck, it's Fremen! Report. Affirmative. A je tam koření. Report. Acknowledge. Report. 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 Jsou tam i naše jednotky, ok, hunt! Total destruction! Ty jak se ho začalo řezat! Oh! A... toto je zajímavý scénář. What?! Give spice now! Ty vole, celý Arrakis! Total war! Dobrý, tenhle ten corner map je můj. Do not move! Kill Ordos! To je Fremen Harvester, kill. Holy fuckles. Já si tady budu manažovat základnu a vy se bavte, kluci, jo? Ty vole, ta minimapa. Musím stáhnout všechny svoje prešly spawn jednotky domů. To se dá využít. Jako rezervy. Hele! Vody. Spicy jatka, literally. War of the Assassin. Ale horší. Tyhle dvě sila postavím radši. Navida! Stonks! Many light units, good enough for me. Tohle friendly, to je mercenary? Ne, to je Fremen, daj! Barvičky. Budem šikanovat enemy harvestry, simple ass. Tak. Kdo musí, ať se opraví. Jedno silo. Jak jsme na tom s kapacitou? 4000. Se dá makat. Dobře, sardukaři nahrabali slušně. Já jsem totálně nečekal, co se v té mapě stane. Tohle je actual spice war. Žiž těch harvestrů ordosáckých, to není dobrý. Musíme vypumpovat trošku ty čísla jinak. Co budem starport. A jakože okamžitě. Swingers party. Hele. Ztracený synáčci se nacházejí a sardukaři tady vyhrávají. Are you winning, sardukar? Ordos, ordos, ordos. Ty vole, ty budou mít ekonomickou převahu s těma harvestrama. Reporting. Yes, sir. Quickly, potřebuji okamžitě ornitoptéry a
harvestry, aby jsme to tady trošku uklidili. Za kolik? Za litr, ty drž gršle. Sold out, no, se dalo čekat. Pure air order. Reporting. Tak, jsme na nule, kucí. Oh, fuck off! Yes, sir. Běžáci! Dobrý, máme tady trupry. Yes, sir. Já ti dám se tady objevovat z nebe. Tak, dobrý. Carrioli dorazili, můžeme manažovat demokracii, teda cože? Jesus Christ. Vyprodaný Carrioli! Ale Harvest je za 180, goddamn right, že si je objednám. Tak. Area Guard, Ornitoptery, hlídejte shit. Já jdu explorovat, out. Okay, tohle bylo koření. Koření. Tohle secret teda. Mordos jednotky. Koření. Tak, co mezi tím jí bro, Sardu Bros? Sardu Bros mají masivní fuck off armádu. God damn. Harvestry přišli. Tam se přikývám, výborně. Reporting. Acknowledge. Affirmative. Co je to pročistit, aby jsme tady harvestrem potom neotevřeli něčí siege tank, tady něco bude? Another trike! Bude to ještě dré. Ordos! Fremen dokonce trike. Guys, tohle to je rather silly. Já to můžu asi otvírat ornitoptéram a co blbnu? Chrap! Anyhow, missiles, definitivně. Ok, myslím, že ekonomicky jedem. Do pohybu se uvedly věci, které nedokážeme zastavit. Ty mercenaries mají skoro stejnou barvu, ty vole, jak Ordos, to je hrozný. Spice tumor. Já si jednotky vyrábím, já teď objednávám, protože jsem příliš línej na to, abych upgradeoval svoji manufakturu. Prostě čoám mu nesmrdějí peníze, tak za to platím poctivě. Proč výroba? Navíc nemají vůbec špatný ceny. Harkonnen Harvester deploy. Ale do prdele, máme tady trošku traffic jam z Harvestru. Mají fremeni tady sičej. Ve svým siči. A tady, to je Ordos versus Mercenaries. Reporting.
Tak do Sonic Tanks. Harvester za 150. Už ne, Turfult. Koupím si Carryall a Siege Tank. Vlastní Air Factory, no, za 8 kill Carryall je prostě drahý, že jo? Tady je měli za, no, za stejnou cenu. Well, fuck. Pořád lepší si to nechat přivíst. Economical powerhouse, ne, economical power plant. Tak, tady jsou Atreidi teda, předpokládám. Ty mi tady budou dělat bordel v rozpočtu, takže já tam jako nakoupím. Tyba, to nepůjde, ne? Tak jim to naspávnovala Massive Fuck Off Army. Proječ. Tak tohle. Tak Infinite Spice. Doufám, že sardukaři to tady udržejí, mají moc jako lehkých jednotek na to. Nic, my to musíme rozhejbat a vím přesně jak. Voláme zpátky na vysypání, joink, joink. Atreidi útoče, jo, já. Yeah. I have Sonic. Siege boy. Já je vytlačím z kořených polí, protože Sonic Tank Strong. Bum! Eat the missiles! Wow. Tak to teda nefajere. Vypni na pěchotu, pěchota nemá ráda Sonic Tanky. Tak. Devastátor. Normální siege tank, ale stejně au. Flank the bastard! Carryally mimochodem automaticky vozejí poškozený vozidla do servisního depa, takže to minimalizuje ztráty, dobře. A vy, co jste fast bikes, no, už na své mamu. Ty zmrde, zdrhnul. Mjum. Hlej, Sonic. Mjum. Light unit spam. Vám, že to prohraje jenom kvůli tomu, že Atreidi mají doslova milion siege tanků for no fucking reason. Ty vole, kde to vzali? Safe! To já, tak to bude na poser mi záda. Ta mapa je RNG, oni dostali 50 siege tanků a já hovno. Co spoluhráči? Tady se klučou a tady... Jo. Tug of War a já jedinej nemůžu, no. Jap, to je konec. Hra mě posrala, podívejte, co oni mají. Co? Well, kill yourself. Co, teď se budete stahovat? Teď? Nepronásledovat, volové. Never do that. Potřebuju nuke. Co, Atreidský? Jo, to jsou Atreidský. Jo, o něm totiž došlo kořeníčko, to jsou mrtky. To je koření jenom u mě, hm? To nezmrdí.
Fire the missiles. Takže ajíčka automaticky harvestry puluje pryč, když do nich střelíte. Tak more siege tanks needed. Enemy Sonic. Tak zase jedou brigáda motorchářů, ty vole. Nejhorší je, že při stavbě tady člověk musí fyzicky klikat na ten fugin. Tak, I will order nukes. Jak ovládám Helldivers Kometu Mecha? Pravým tlačítkem, to je všechno. Tam jako není nic, žádný rocket science, to člověk musí podstoupit, aby mohl střílet. Kurva, nejsou prachy. A tradeové mi tady šikanujou peníze. A co mi bros? Are you winning? Ne? Are you winning? Taky ne. Yeah, we're gonna fucking die. Ničíme jim harvestry. A je to. Takhle přes polně. Potřebujeme dohrát pro do atomovku, aby jsme to vyřešili. To se stejně bude 10 minut nabíjet. Hej, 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 go home, jako E.T. tady, vole. Je, oni nemají carryoly, aby ho odvezli. Je smůla, umři. Ne, mají carryoly. Tak. Jenom byli přetížený požadavkama od harvestru. A už zase, ty krávo, tak to ne. Samozřejmě, že není elektřina. Nuke is being prepared. Save the Tonk. Tonk is a friend. Musím udělat nějaký nový koření, ty vole. Fucking Ordos. Až kam byste jeli, volové? Než zadržky. Joink. Krátce nevracej na stejné místo ty tanky, což je takový ničemný. Ty vole. Jak se střelit carryall, tak ne. Budu víc missile launch, tomu to pak krásně potlačíme ty jejich snahy. No, potlačíme. Deployovat ty harvesty. Udělá si tady no fly zónu. A Siliku jestli ještě hrajou? Ne, ale... Připomínám si tady tak jako docela výkonně. Dal bych si samozřejmě, že? A už zase jedou tyhle s brigádou retardů. Fire the missiles! No ty vole, spam misa, ach to je konec jako. Proti tomu není obrany. Ty vole, ten spam!
Zajeďte k ním, volové! Kdy nuk? Těch ornitopter tam taky není úplně málo. Asi frajírek tady si myslí, ty vole. Save the tank! Ale ornostrupři, vážně? Toto, jo. Po šrotu vím, měli jsme ho na maršálu, nedával si povor. Simple as. Doslova má to být Duna 2, akorát tam potom je o traktorech a o pivě. Místo harvestera a koření. Tady kurva chtějí. Jum, nice! Ty vole, prachy špatný. Protože ty vole, koření situace, be like. Jo, má to být, jako je psáno, že to je remake český paranoje. Hele, červy! Matej! Nom! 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 Já nasožere všechny! Nom! Ty vole, ten mu dal. A tady. Tug of War, tady taky Tug of War. Tak, čím víc misail tanků tady budeme mít, tím víc funny to bude. Až jsme tam s elektrikou, 315, 397. To mi stačí na Heavy Factory, ale... Heavy Factory můžu mít pouze, když mám Light Factory, já nemám Light Factory. Jo, oni zbořili, to jsou mrtky. Tak, nakrmíme Harvester raketama hezky. Ty vole, siege tanky. Bertrand Harvester, jsou tady siege tank... všechno vedle, fuck. Jde nám do báze. Je moc blízko. Jde nám do báze. Směde. Našek. Lec to je velice nepříjemná patová situace. Koření za chvilku dojde. Čili se to doslova bude řešit jenom nukama, který jsou zadarmo. High place. Tam, kde byl, tam bude. A to je servis. Heavy Factory tady. Tak, fuck your harvester. Love me missiles. Ne, dobře, že mám ten sektor uzamčený, ale já si půjčím Brumiho, jdeme zkusit otevřít. Dojde koření a bude globální absťák, indeed. Koření? Další motorčička. Dobře, koření! Harvestry, koření! Worm sign, kde? Mezerníkem je pauza, very old school. Hey, I have the bikes. Enemy bike. Tak, my máme koření, oni nemají nic. Factorado della Grande. Až bude na upgrade, můžeme upgradeovat. Nuke, soon. To hodím na A-trady, protože mám just
udělám Uno reverse card oproti knížce. Look at the spice, brothers! Fucking atrejdi. Ještě spice. My sakujeme ty vole mezi Sardukarama a mercenérema, no? Dobře, no. It do be like that sometimes. Tak, upgrade. Máme na něj, ne? I really need those spicy vehicles, sir. 23 kila to je. Nevím, jestli zachtěla General Zero, jsem s tím včera. Možná je mám od včera už koupený, protože to doslova... No, to je jedno. No, ma, To jsou friendly, to jsou sardukaři? No, nevím, po nich nemůžu střílet. To je hezký, ale to koření je moje, frajeři. Střelte ty carrioli. Ale co pak, došli carrioli a tradu, že musí harvester po svých, ale to je rozkošné. Piu, umři! Ty vole, všechno vedle, výborně. To je můj spice. A já taky smajdun. Za kolik je harvester na shopě? No, za dobré prachy, I order. Jo, to je MCVčko. To nechci! MCVčko ne! Nuxun! Pojď harvestit tady! Když tady mají ještě hrudky. Propade elite. Patová situace zde, new credit, no. Kill harvester, enemy harvester. Moje koření, moje arachis! Kronč. Sardukaři a já tady. Ne, císař Korino se nijak do války nevměšuje, chrochro. Jde zas upgrade. A už mají devastátory naši sardukaři. Ne, to nejsou atrejdi, atrejdi jsou tmavší. Like this. Nebo snad... Se jim povedlo sem vlíst těm zmrdům? Zjistíme velice rychle. Can I missile? Yes, I can. Fuck! Moje koření! Die! Yes! No money! No Arrakis, no Dune! Ano, jsem na, je to bude nejlepší. Tak, daj. Ne, počkej, vyklopte ho na kop... Nah, fuck. Oh, look, a guy. Sardukaři jsou růžový, don't care. Jsou ten devastátor. Ale to je můj harvester, pojď vyklopit. Nuke! Nuclear missile ready. Dělej! I'm a launch! Nuclear missile ready. No refinery! Njom! Povedle! But good enough! Já myslím z toho samozřejmě hyperangy. Čte ty zasraný missile launchery. Červ. Na to moje carrioli.
All fucking dead, no. Ne, tady jeden. Fuj. Where do I fucking get spice? Ty vole, já mám Sonic tank, lul. Se ještě těží. Tady. Oh look, a harvest! Co to je? Tohle nebyl dobrý nápad zahrát. Jo, že mě zajímá, jak to dopadne. Palác jsme mít ovšem jenom jeden, takže that's it. Chudák tady nevíc. Hoj! Spice! Protect! Klum! Harvestrovej Tetris. Tak mám nějaký drobný. Že jako extra nepotřebuji jednotky, to je všechno, no. Long. Launcher. Dva launchery. Reporting. Base is under attack. You what? Trupři se tady objeví prostě jen tak... Vy chcete, vole. To je jaž! Haaa! Bronč. Řešení po Westwoodovsku. Bronč. Bilet. Meanwhile at Harvester Town. Harkonnen unit deployed. Ah. The reinforcements. Tak, co na to A-tradi? Ale nejradši bych jim to hodil mezi ty jednotky, ten další new, kolik jich mají. Čeviky ne teďka, čevik not friend. Všichni schovat. Get off the sand! To je Mr. Sheriff, no kill my unit. Shh. Ani do hajzlu. Snack plus. Not today. OK. Nabíjíme nuky nuk. To jsou až 60 doláčů. Space doláčů. Space bucks. Tady jsou ještě tumory. Tady mají taky tumory. A to jim nesmíme otevřít, ještě by si z toho natěžili do kapec, hajzlí. Sardukaři sardukujou. Vypadá tady. Oh god, tady je. Tady je to natěsno. A on je mezi nima, můj harvester! Run! Ne, pronikneš do nepřátelský báze, oni tě nezastřelej. Ale přejedou. Tease what it is. I'm in danger doslova. Ich bin in Gefahr. Že bych udělal malou prudérní akcičku. Kam šel červík? Jo, tady. Dělej. Spapej ho. Nom. Nom. Snack. Cajchulut! Nom! Je, ale oni zabijou červa, je z toho koření, a to není dobrý, a tradeové budou mít koření. To je ten problém. Protože když červ fartne, there's spice. And everybody needs spice. Move me spice. Když vezmu svoje lemisoil tonky sem. 450 základ, no tady už, čo vám ví, že o ně zájem, tak je předraží, že jo, protože Space Israel. Let's shoot down some flyers. Gentlemen, move up. No shooty.
dávám před nosem ornitoptera a vy do ní nebudete střílet, kuci, jo? Disappointed. Hit! Hit! Jak se to dělá? A už je to vyprovokovalo, run! Neobnovili tu stavbu tam, což mi dává naději, že je možný je porazit. I shot your ornithopters down, bitch! Everybody in the Dune universe eats the worm poopoo. Because worm poopoo makes you immortal, worm poopoo makes you see shit, worm poopoo makes... power. Dung eaters. Co bouchlo. Někdo mu crunchnul harvester. Nebo někdo někoho nuknul. Máme palác? Ne? Máme palác? Ne? Chce vědět, někdo má palác? Is possible? How's the spice situation going? A trade my spice. To znamená, že to je not good? Enemy Sonic! Kill. Deleted. Move out. No. Not friend. Oh, I don't like you. Go away. Vedle. A teď umři. Repair immediately. Yoink. Co Harvester, jak se máme? Kde je teďka? Harvesting Boogalicious. Oh god, tady. Return home, seš plnej! Projedem to prostě, třeba tady budou zajímavosti. Or not. Zdá se mi to dobu už mám jenom jeden Harvester in the field. Well, that's not fair at all. Za kolik načovám mu? Za 390, to je předražený, fuck you. Warning, worm side. Někde je spet snack. Nic nemají koření. They're after the spice melange. Das war ein spice befehl. Ornithoptera. Okay, halt. Prepare to shoot the ornithopter down. Šum. Wow. Overwhelming firepower, protože atreidské armády jsou teďka pryč. Hit. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. Affirmative. No air support for you. Acknowledged. Absolutely slain. Chum. Ty vole, dobře voní. I was... Na. Tady jsou hrudky. Gottverdammt. Spice hrudky. Hlavně opatrně, hlavně se nehýbat. We got him. Missile launcher special forces operace. Ne, neměli jste střílet potom. Run, fucking run. Dělej, seber ho. Joink! Victory. Opatrně, velmi opatrně. Time to go, everybody run. No, he died. Affirmative. Jej, věd na to, zmrde, věd na to. Run. Soon you will be nuked. Filthy heathens. Tank time. Vedle zmrde. Já si k tobě teďka přijedu, takhle tě srovnám. A bouchám tě jak poličku. Au. Ale co pak nelíbí? Co to bylo? No, je z Harvester Boogaloo 7-9. Run. Jak se mají rody ekonomicky? Bitch shit. Tady zkusím. A tradi už nemají jednotky, zdá se. Sounds good to me.
jako decentně udělám piu. To jsou jednotky. Spice? Not spice. Parknem. Je to cool nebo není to cool? Ne, jsou to Atreidi, daj. Tohle cool? Stane shit. Cringe lordi. Tak žvejk, žvejk. Tady? No tady možná žádný koření nebude, jo? To je cringe lordi zase. Crunch. No step on snack! Ne, můj harvester ne! Fuck you! Do not touch! Das ist verboten! Všichni harvestry stojí, takže ekonomika je zastavená, OK. It's time for Nukenomics, episode 1. You die. Rychle. Save the harvester, save the dream. Reporting. Jo, všechny harvestry jsou doma. Dobře, koření už v této zóně není. Nyní už je pouze Zul. A Zul říká, die Atreides. Jum. Určitě to bylo dobrý. Reporting. Ale ne, oni to berou na mě. A oni říkají, že mají pořád víc než já. We must kill the missile launchers. Tak, a teď pronásledovat a zabít. Yes. Ale to potěší. Děkujem. Dělej. Ale tohle je mikrointenzivní Duna 2. Never before seen. Ne, Mr. Tonk, why you do this? No, you suicidal. Teď začne čoudit a pojede pomalu. Máte obyčejný guard, proč jezdíte za nima? Kill my! Da. Cože? Raketomet je za kilo? Order! Au, au. Kill it! Nice! Čím víc mrtvých raketometů, tím ovládneme letecký prostor. Nope! Carry ho jenom. Na. Tak, schovat se před Snakem. Dobrý, Atreidové už. Atreidové mají hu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 h
Tak já takhle jako nenápadně zajedu, takhle se podívám na to jejich opravný depo a udělám šum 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 šum. Podívám se na to druhý opravný depo a udělám šum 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 šum. Podívám se na ty harvester, ne, na harvester se dívat nemusím. Oni jedou někam do chuja. A co ti je harvester, když nemáš rafinérie, je můj poznatek nej, takže šum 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 šum. Šum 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 šum. No tak, Rocket trupa. Je, ještě jsem udělal šum šum šum. Schoř ty mrtko pěchotní. Počkej, já můžu udělat vlastně tohle. Puny little Atreides. Dobre, Heavy Factory nepotřebuješ. The absolute cheek of this gameplay. Ale dobrý večer, nová objednávka dorazila. Ne, už mě jdou šikanovat. You are off sucks. Jděte ode mě. Kill! Výborně, trefili jste vlastní síč tanky. Teď to bude bolet. Opravit. Opravit. A ostatní můžete do fajtu.
Sold out. Ja, no fucking shit! Vykoupil jsem intergalaktický obchod s raketometama pásovejma. Za koho hraju? Za Harkonneny? By Arrakis! Missiles. Missiles solve everything. Kill Atreides, behead Atreides, roundhouse kick Atreides, defecate in Atreides dinner. Já se projedem. Ale máte tady ale pěkný svět. Tohle je snad poslední RTS hra, kdy po základně pořádně zůstávají pěkný vizuální ruiny. A Sonic Boy, kill. Kill Sonic Boy, kill Sonic Boy! Proč za ním jedete vy? To je sardukarskej, aha. Dělej starport. Ohaj, našel jsem nový kořeňový peč. Byla škoda, kdybych takhle zaparkoval a ničil harvestry, co? Vezmu tebe. Nejsou hardcore bad guys, Luni? Who cares? Do you care? I don't care. Jsou bad guys vůbec? Duna je atreidská propaganda! Hej, tohle bylo... Ještě je tady Sonic retard totiž! Kill it! Já bordel zase. Tak to už by mohlo být end of Atreides, ne? Ještě tady mají radar sadar. Big sadar. Ty vole, enemy Sonic. Dobrý, naštěstí ty vole gigachat zachránil. Ty vole, you little shit. Die. Tak, místa Harvesta. Ty zdechni. My se tady tak decentně podíváme, co by mohlo být tohleto, protože jestli to je koření, tak tady za chvilku mám celou mapu nastěhovanou. Ale Windtrap. Tak, já si s dovolením vezmu svůj Harvester, kde mám Harvester tady. Vrum vrum. Tohle actual spice war, ale tak zoufalý, jako by koření nebylo, ty vole. Plum. Tak, já bych řekl, že Atreides Delenda S. Ty vole, devastátory, všechno špatný. Tak jo. Mr. Siege Tong. Reveal! Tak, ať je tam něco cool. Nic. Nic. To nám nebude koření, ty vole. Nic. Psi vole, vedle jo. No tady nic není. Cringe lordi. No tak to je G. Leave. Leave you. Každopádně Atreides deleted. Další pošleme ty vole Fremenům a že si to zasloužím. Čmoudi. Tak Atreides do boudičky, teda Harvester do boudičky zpátky. Ordos tady je úplně v chillu. Tady špatný. Ty vole, já jsem jediný, kdo z toho breaknul, koukám. Jak jsou všichni v úplným loji. Jdi z dálky, bráško!
Nelis na to. Smrdy. Ne, friendly firewallové. A trident. Tak kdy nuke? Soon. Palác detected, nuke possible. Tak House Atreides, deleted jsem viděl hlášku. A tady vidím něco podezřelýho, mrknem na to. Nic. Nic. Nic, tady zase nebude koření, tý vole, ani drop. Tak. Tak, join the strike force, kde jsme? Tady jsme. To tady. Nic. Bude nic. A I guess nic. Já zkusím skriplit Fremeny, kde mají construction yard, ty. Zničím jim construction yard a heavy factory a budou úplně v prdeli. Nebudou moc obnovit základnu. Ale co pak, ty vole spice patch, někdo si všimnul. Na to potřebuju ale pořádně prokouknout. Že Mr. Bike, you have one job. Reveal construction yard of Fremen. Siege Cringer. Nestřílej a jeď! To je víc, ty vole, to mají hluboko. Our base is under attack. Jdi do hajzlu. To bylo bejt. Family of Assorted Nukes. Vzhledem k tomu, že oni jsou jako trošičku. Když oni nám vybijou ty sardukary. Smím-li prosím. Ty vole, to má výdrž. Dobrý starport zničený a pryč, kluci, pryč. Taky jsi mrtvej. You disappoint me! Co? Tak jo. Zhruba někde tady to bude, takže get fucked, bozo, dělej! Loudni to! Get fucked! Jom. Wow, to je před... Už to vydrží tolik. To bylo useless. To jsou retardi. Všechno vedle. Co mi si zavolali liftoff, jo? Gej. Aaaa, devastator, ale tady úplně nechci. A žer. Welcome back! Running away. To bude větší problém. Na ten carrier jenom, nap! Tak jo. Berem ho! All the missiles, tyhle to vydrží. Wow, oni se oni tak bojí, že ho radši po prvním zásahu odvolali. Much bravery, takhle co my teďka. Mám jeden harvester. Nikde není ani pšouk koření. Ordos je absolutně safe a oba mi spojenci jsou rozstřílený na hadry. A trady jsme zničili, to bylo to hlavní. Naše nuky už nedávají žádný damage.
A oni si ten starport obnovili, protože mají víc peněz než Bůh císař, ty vole. Co tady je můj little sad tong. A my nemáme prachy na opravy, ani jsme úplně broke. Teď to nevidím jako. Jo. Sardukaři zničený. Ajíčka mě zklamali, byli, jediný já jsem byl schopný prorazit a porazit proti sedícího hráče. You pieces of shit. Salvo! Tak X-Lab, zničit! Stačilo, jo? A už jedou pšouci. Starport zničit! Wormside mě teďka úplně nezajímá. Valíme! Damage is done! Nebudou mít prachy na obnovení! Acknowledged. It's too pricey for them. It's snack. No. To ne, to je koření. Tady se spawne patch of spice. Sežer ten devastátor, sežer ten siege tank, sežer ten siege tank. Snack plus. Yes. Nom. Get fucked. Fremen. Reporting. Acknowledged. Is the snake? Acknowledged. Hello. Reporting. Let's not shoot snake. Ne, oni ho fakt zabili. Je tam koření, ty vole. Celá mapa teďka skolabuje. Nachaš. Můj siege tank. Oh fuck. Dobře, ten armor platoon asi úplně nezastavíme. We're gonna die. Yes sir. Reporting. Affirmative. Acknowledged. Co to je za sračky? Single pěšák, ty vole. Saboteur detected, co? Tíkej! Die! Přijede Carriol a nazdar, no. Ještě prachy. No jasně, to se dalo čekat. Our base is under attack, kde zas? Jo, no more. Ty vole, obnovili ten X-Lab, obnovili Starport. Kde na to ty mrchy berou? A sardukaři jsou deleted. A mercenary za chvilku taky, no to je prohra. Já nic neudělám, já nemám šanci stát proti tomu všemu. S nulovým účtem. Se nedá nic financovat tady, no teďka jsem přivolal armádu na sebe ještě. Teď jsem vystřelil missiles tady randomly, a už jede ten devastátor. No jo, ty vole, to je neuvěřitelný. Kolik toho oproti mě dostali ty sračky. Reporting. Acknowledged. Tadle. Snack plus. Kill Fremen. Acknowledged. Huh? Snack, kill Fremen, kill. Trhej. Reporting. Nom. Jaj, zap je. Pechný je zap. Vedle. Snack. A teďka budou mít koření a já jsem 30krát v prdeli. Každý drahý siege tank zabité je glorious. Nom! Acknowledged. Vedle. Inaccurate worm! Tak! Na! A then he farted under spice. A všichni. Trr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 r
To není fér, ale ta hra je vyloženě proti mně. Acknowledged. No, všechny harvesty, ty vole. Acknowledged. Ridiculous! Acknowledged. Tak brutálně nefér, ty vole, to je tak brutálně nefér. Ty vole, mají tam zasraný construction yard. Má se celá armáda. NEEE! X-Lab, drahá budova, delete. A ty jsi tam vzal kde, ty mamrde? Miluji, jak si ajíčko jen tak přesunout tank, vole, přes carryall, když hráč neumí. Naser si, zmrde. Špinavej pouštní krysák. Třeba sem hodit ten nuke, to by bylo glory. No. A to nejde? No, vzhledem k tomu, jak je nepřesnej. Reporting. Poslední rocket launcher, protože... Reporting. Tady mají úplně, tady jsou úplně než. Já to prcám. Je půl dvanáctý. Tohle by trvalo buď extrémně dlouho, že bych uškrtával budovu po budově jedním raketometem a to jeho nehodlám dělat. Nic guys, tohle to byl bonusová část streamu, kdy jsem dal Dune Legacy, která je volně stažitelná na internetu. Zahrajte si tu kampaně, skvělá. Ajíčko cheatuje, smrdí, já nemám ho rád. A tohle ta mapa jim vyloženě nadržovala. Ale hej. Až budou fungovat Helldivers, vrátíme se k Helldivers, protože Helldivers jsou awesome. Jinými slovy? Good night, good night, good night a další stream? No až bude stream, blíhať. Bye!